auto. Čau. Dovolená skončila a my jsme zase tady. A jestli chceš vidět úryvek z nový přespávačky, která vyjde zanedlouho, určitě video dokoukej celý. Taková motorka. Co to je? Hej. Jo, to by se mohli koupit. Když rovnou koupit skutra. Ale jezdit na skutru je prdel, ale dokud tě to nejde kámoši. Ujeď! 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 Pryč! Nice. Hello, my friend. Tak se směje. Okay, vidíš na to takhle? Ano, zeky. Nehoda. A my v tom vedro, kámo. Paša kuchařka. Právě kuchařka. Ano. Je hrozná zima, ještě než se přesunem. Tak si potřebuji koupit něco, jako co mě zahřeje. Nevím, něco, do čeho se zabalím prostě. Jo, a mimochodem, chtěli bychom vás pozvat na akci v Děčíně, která proběhne 2.10., což je 2. října, to už je za chvilinku. Za chvilku, a kromě nás dvou, tam taky bude soutěž Finger Car Master, kde hlavní cenou je 50 000 korun. Ale to není všechno, další ceny jsou luxusní výlety a hlavně pobyt v Europa Parku, což je obří zábavní park v Německu. Tam by se dalo přespat. Tam by se dalo přespat, takže to chcete, tam chcete přespat. Takže se budeme na tebe těšit, bližší informace máš dole pod videem v popisku, mrkni na to. Přijď soutěžit, dodaš celou rodinou, budeme se tam na tebe těšit. Fotky, podpisy a blbosti. Takže nejdřív musíme vybrat penízky. Kolik vybereme? A jdem nakupovat. Pozveš tě na zmrzlinu? Ne, až přijde YouTube. Ty se mi to za to chce dávat, ale naše herní streamy budou o to lepší. Ano. Zkusili se to pamětná. 19.02. Oh, 380. Krása. Vezí to 390, tam 70 tisíc. Tak, bude to hotovo z čekáte? Ve zlatě. Tak faktura bude stačit na e-mail. Faktura bude stačit na e-mail. Tak posíláme, je vaše, ať slouží. Díky moc. Díky. Na shledanou. Druhá část našeho nákupu. To není všechno. Kolik máme ještě baně? Akorát to neměli na CZCčku, takže musíme na ten lepší shop. Tak. Tady ten bych dal do giveaway. Hele, vyhlašujem soutěž o úplně zbrusunovej telefon Maxcom. Nokia. Ne, to je drahý, to ne. Dáme to do soutěže na Instagram. Samý hračky. O Tome, pojď něco vyhrát. To je sračka. Je, to jsem vůbec nečekal, že se to nevytáhne. Jestli tady něco vyhrajem, tak vám to dáme do soutěže. Jo, na Instagram. Je. To dál nejde, jo? Nejde. A to už ty ho nevytáhneš, asi to je velký. Tak tady to autíčko. Krám. Adélko, děkujeme ti za follow a dáváme follow zpět. A příští týden opět vybereme někoho z vás, kdo od nás dostane follow. Prý uzeptat muzu, kupit. Co si o tom myslíš? Já myslím, napište do komentářů, že Vicky si má koupit ten skutr. A vy to vlastně už vidíte, je to mi možná. Dneska si ho prý neodvezu, ale jako... A já si fakt myslím, že by se směl zít tenhle tam Vicky. Aha, no tohle to? Rikša! Rikša, vrnám, vůbec. Koupíme Rikšu, vrnám. Úplně Vietnam. Zobrý. Ty krása. Koupeno. Chceš koupit tohle to ještě? Jo, teď to jdem podepsat. Rychlej střih lidi, nemáme helmy, takže nevíte pro helmy. To je dalších 5 000 z našeho budžetu. Tak tady přespíme. To je nějaký ticho. To byste tady přespal. Kdo tam chodí za ruku? Tak přilby máme, to ne. A možná bys si jí mohl vyzkoušet, když už jsme tady. Cíti? Jo, sedí. Jedem. Takhle můžu jet. Doufám, že teda, že vám všem došlo, že to není jako, že přijedete na inzerát, dáte penízky a jdete. Ale tady prostě než to připravej, než vám dají nějaký papíry,
blbosti, takovýhle věci. Tak uběhl druhý den. No, jelikož jsme se s Tomem rozhodli, že na tom skútru chceme odjet ještě dneska. Musíme na něm odjet zrovna dneska. Tak, to má větrátory. My tam nemůžeme přijet autem, že jo? A pak ho tam nechat. Jsem ve vlaku nebyl naposledy, co jsme točili, jo, to jak o nás rozhodují. To by mohli znova, viď, rozhodovat. Tak jestli chcete rozhodovat o našem dni, tak napište do komentáře. Chci rozhodovat o vašem dni. Chci rozhodovat o vašem dni. Ježiš! Nevlaďte s tím tolik. To byl rachot. Rachot! Tady jsme jeli na bazénu. To má detaily, jsme ho táhli takhle. Ano, ano. Ale to máme dneska normálně jako bílíkovou jízdu. To je normálně YouTube kariéra ve vlaku. Počkej, tady vlastně uvidíme tu naši trasu, kde jsme začínali. Ano, ano, tady jsme šli pěšky. Co mám dělat, jde revizor. Taky. Jo, jo, jo. Zajímavý nožičí. A chtěl pak s tím pohladit. A chtěl s tím pohladit. A saky. Kurva, řídící místo dostali z drona. Protisvíkový regla. To může driftovat ten vlak. To mi večer. A ty to nebude otevřít. Kůže nám zastavujou. Čo? Ne, pryč! Padej! Pryč! A teď tam úplně, tak jestli je tam ty lidi a tady tam toho ťáka. Lidi, menší fuck up. Jak menší fuck up, kámo, my jsme čum? Koukej, my to měřice. Jo, vidíte to měřice a koukejte ta šipka. A my? Uhu, jeden pryč! Jeden pryč! Maťko, jsme to přijeli. My nemáme ani lístek tak daleko. Jeden na černou ještě k tomu. Jsme úplně nikde v nějaký prdele neskutečný. Zelený! Zelený! A motem vící dveře. To je manuální. Ahoj, to má Vicky. Tak si někoho stopnem prostě, no. Zkusíme to, no. To je prostě tak, když oba dva máme auta, ty vole, motorky, všechno možný, ty vole. Já jsem vlakem nejel ani nepamatuji. A my jdem prostě na blbej vlak. A já jsem reálně čekal, že to třeba řekne. No to jsem čekal právě. Litoměřicami. Ha! Příští zastávka, ano. Litoměřice. A ono nic? A ono nic. Ani dveře se neotevírají, musíš ručně zabrat normálně. Najdi si svého sedláka, píšou. Sice to ukáže 13 km pěšky, ale 3 a 3 čtvrtě hodiny. Ale lidi, z Litoměřice jsme přijeli o pouhých 12 km. Pouhých 12 kilometrů! To jde! Když jsem zeptal tady pana řidiče z Makra, jestli nás za kilo čo nehodí do Terezína. Co říkáš? No jako jsme fakt prděli, my tam musíme do 4 zimu. Tomovo stopování neuspělo, tak jsem se tady zeptal. Já jsem zkoušel jedno auto jenom. A neuspělo, a já jsem taky zkusil jedno auto. No a samozřejmě říkám, že není problém, že jo, že nás jako hodí, když mu dá. Já jsem řekl, že mu dáme nějaký peníze, když tak. On neřekl, že chce peníze, ale jako to kilo čo mu třeba dát můžeme. Tak byla buď varianta, že jeden z nás pojede a druhý pojede. Čáky, nás tam najdu, jo. Tam to dělat. Ochotný pán nás dovezl. Hrozný zabiják. Zabiják, až do Terezína. Až do Terezína. Na dvojku jsme dávali včera. No. Helmy už jsem zaplatil, to bylo 5000. A už jenom, a takže mi to odešlo, takže 40. Já už mi se nedorazíte. No, my taky. Jdem na to. Tome, co říkáš na skutra? Jo, je krásný, ale spěcháme. Myslíš, že se někde zabijem? Jestli vyšlo to video, tak ne. Tak jestli nevyšlo, tak jo. Nebo to vydala přítelky. Jo, to vydala přítelky. To je cesta! Vicky si koupil skutr! Sakra, sakra! A jsou utracený peníze do vlogu! Fuck up číslo 13 dneska už. Prostě nám to zdechlo, začalo to chcíp. Ale ujeli jsme kilometr, ani ne. A teď nenastartujem. Tak teď vypadáme my jak čupáci. Ne, nevypadáme. Už to asi chcí, už to chcíplo. Nejhorší je, že už zavřeli. A nezvedej nám telefon. A oni hnedka zamíkali za náma a nezvedají telefon. Takže oni prodali jeden kus a odjedou někam na Bahamy. Ach jo. Naštěstí tu někdo byl, aspoň. Ty varo, jo, no, se tady bušili na vrata, ty varo, naštěstí pan vylez, jako, co bys mi jinak dělali? Musí to zkontrolovat mechanici, tak nám pan zatím nabídnul kávu, tam dostal čaj. A jede pro nás pan, který nám to prodával, prej nás hodí. Nevíme kam, jestli na nádraží nebo domů, nevíme. Fakt jako známý osobnosti,
Tak nás pán odvezl. Máme to až k autu, takový servis. Můžu mít na přespávačku. Přečti mi, co se tady píše. K, I, Č, K, O, P, I. Motorku. Ty, výborně. Uděláme pokus. Jak moc ta hopsa kole se odrazí? Tak pojď. Tom se rozhodl, že vyzkouší můj hoverboard. To není vtipný vůbec. Kámo, se na tom těžce roštípu, já jsem na tom v životě nestal. Ne, že se na to leze? Ne, že tady rozmlátíš nábytek. Že on to hnedka někam jede furt. Stoj! To se mnou brekuje. Stoj! No? Máš tam průvod. No. No. A dopředu! No, jasně, ano. No, tak